Dámy a pánové, původně jsem myslel, že tady to video vůbec natáčet nebudu, ale pak jsem si řekl, je možné, aby moji diváci zmeškali takto úžasný moment v dějinách Clash Royale? Samozřejmě, že ne. A proto jsme se tu dneska sešli, abychom dali moji nejoblíbenější kartu na max. Takže jdem na to. Hele, myslíš, že jako clickbait dobrý? Vždyť je to jenom upgrade jedné karty. No samozřejmě, víc se koukni na tohle. Nejhorší karta na max. Vidíš, kolik to má views? Tyjo. No tyjo. Tak nekeci a koukej točit. OK. Čus lidi, vítejte u dalšího videa a přesně jak jsem slíbil na začátku, dáme dneska moji nejoblíbenější kartu na max. A už za chvíli se dozvíte, která to je. Takže ještě předtím, než odhalíme moji nejoblíbenější kartu na max, tak si schválně zkuste tipnout, která to je. Teďka vám tady vyjede karta, ve které budete mít 5 možností a zvolte si teda jednu z nich, zkuste nepřeskakovat video a pak uvidíte, jestli se to měli dobře. Takže tipněte si, já vás teďka nechám tak 5 vteřin. Tak doufám, že už jste si tipli a jdem se teda na to podívat. Pro ty z vás, co sledujou všechny moje videa, tak vědí, jaký deck hrajou a taky jaký karty maxiu, takže pokud jste si zvolili Gianta, tak jste měli pravdu, dneska jdeme dát na max Gianta. Takže jdeme na to, pokud by vás zajímalo, jak dlouho jsem ho sbíral, tak bylo to asi 2 měsíce, v podstatě celý prázdniny. Takže jdem na to. A konečně máme nějakou superovou kartu na max, 300 damage, to je super a skoro 5000 hitpointů. A dneska jsem i zároveň nazbíral Executionera na 6, takže toho taky upgradenem. Super. OK, to mi taky pomůže v pushování do masteru, pokud nebudu línej. Možná, že natáčím zbytek tohohle videa v jinej den, ale to vůbec nevadí, protože dneska tu máme draft čestku, protože skončila sezóna, takže si ji můžeme hnedka otevřít, ale my přeci jenom počkáme, protože když si tak vzpomínám, tak jste vlastně nevěděli ani tu draft čestku z minulého měsíce. Takže na to se samozřejmě taky podívejte. Takže teďka si otevřeme tu draft čestku. Schválně, co nám padne. OK, 40 goldů, byl jsem tentokrát v Challenger 3, stejně jako minule, moc se mi to nepovedlo. Hlavně jsem byl nedovolený a tak jsem se ani moc nesnažil. OK, 79 betů, to není vůbec špatný. Lightning nebo Goblin Barrel? No, Goblin Barrel mám víc, takže vezmem asi Lightning. Je to asi jedno. 100 hogů nebo 100 minipack? No. Myslím si, že hoga asi nikdy používat nebudu. Zvlášť ne na levelu 8, ale minipece bych mohl ještě někdy dát šanci, takže vezmem si minipacku. Můžu dát na 9 a padne nám legenda, OK. A co tu máme teď? Bowlera nebo balón? Je to zase podle mě úplně jedno. Ani jedno jsem nikdy nehrál, ale bowler je asi lepší. OK. A teď uvidíme, co to bude za legendu. Respektive za legendy. A princeska nebo Ice Wizard? OK. Já myslím si, že to je jasný. Chybí mi jedna princeska k tomu, abych ji měl na levelu 3. Takže jdem na to. A pěkný. OK, to nebyla vůbec špatná dravčestka. Jak jste právě viděli, minulou sezonu mi padla princeska. Takže já jsem zvědavý, co mi padne dneska, tady v té dravčestce, jako vždy jsem byl v Challenger 3 a jdem si teda otevřít, myslím, že máme 60% šanci na legendárku. Takže téměř 4000 goldů, skeletoni nebo firespriti, je to úplně jedno. Betty nebo Zap, Zap se asi hodí víc, ale je ho strašně málo. Hawkrider nebo raketa, vezmeme asi toho Hoga a teď musíte napadnout epiky, abych měl legendu, tak držte palce. Yes, máme tam zase legendu, i když výběr epiků je teda hodně špatný. Clone Spell nebo Giant Skeleton. Myslím, že Giant Skeleton je asi přeci jenom o něco lepší, takže si vezmeme jeho a teď uvidíme, co to bude za legendu, respektive za legendy. Banditka nebo Nightwitchka, no tak to je skvělý výběr. Nevím, co z toho je lepší. Asi
Mám radši banditku, navíc mám 32, takže budem blíž levelu 3. OK, vezmeme banditku a docela pěkná dravčestka, kromě těch giant skeletonů, to je taková karta na prd. Jak vidíte, vyresetovali se mi zase trofeje, jsem zpátky na 4000 a teda předtím, než si dáme nějaký ty bitvy, otevřeme si teda těch pár čestek, co tu máme. Silver chest je nic moc, free chestka taky nic moc. Ale máme tady čestku z čistých 9 vinů z Ramp Up Challenge, takže otevřeme si tady giant čestku nejdřív. Uvidíme, co padne z ní. OK, minipeka. Mortar a co bude poslední karta? Barbarian hadka, tak to je teda nic moc. Uvidíme, co ještě padne z té čestky. 1000 goldů, 6 betů, 9 knightů, 30 barbarianů a 5 ice golemů. OK, proč ne? Vezmu si to a my se teda pustíme do té bitvy. Už jsme v první bitvě proti nějakému Číňanovi. Je to jenom level 11, takže snad by to nemělo být tak těžký. Uvidíme, jak nám to půjde. Megaminon, proč nám hází Goblin Barrel na hlavní taverku? What? To musel udělat schválně, to nevěřím, že udělal omylem, nebo se hodně překlik. Ale OK, že by to vzdával rovnou. Tomu se mi nechce věřit. No, proč ne? Aha, možná, že to ještě nevzdal. Dáme sem, elity jsme tam dali. Uvidíme, co to udělá. A jako free win si klidně vemu, no. Já jsem velký damage, i když jeho King Taverka určitě nepůjde dolů a zbývá ještě polovina života. Tenhle ten překlik ho teda stál hodně života na jeho taverkách a bude mít teda co dělat, aby nám to vrátil. A samozřejmě já ho nenechám. O, teď budeme přát skarmu, aby bomber nedal hit. Dobrý. Před bombra asi dáme Genta za chvíli. Víme, že má raketu, ale tu asi teďka nevím používat. Valkyra jenom na 7. Proč hází Goblin Barrel na hlavní taverku? What? To nechápu, OK. Vezmu si free win, proč ne? Díky, good game, no. Děkuju. Děkuju, kámo. Oh, a giant chestka, no tak to je pěkný. Tak tohle bylo fajnový. Free win si klidně vemu, giant chestku vlastně nemůžu dát otvírat, protože jsem dal otvírat tady tu silver chestku, ale nevadí, jdem do další bitvy. Takhle by se mi to líbilo mít pořád, ale asi to tak nepůjde. Zase jenom level 11, takže by to nemělo být tak těžký s naším maxlým giantem, ale tak víte, že já to dokážu hodně rychle polamit. A uvidíme, jak se to vyvine, co bude hrát náš oponent, Mega Minion vzadu. Takže dáme Executionera asi. Tak nedáme, musíme bránit tady elity. Chtěl nás překvapit, ale to se mu naštěstí nepovedlo. Oh, toto bude možná bolet. Procyclovali jsme k našemu Mega Minionovi. Uvidíme, co dokáže udělat. Zap, prosím. Já ho mysnul, takže mini peka nám dá možná i dva hity. Jenom jeden. OK. Ten zap jsem neměl mysnout. Kdybych ho nemysl, tak minipeka by nedala žádný hit. Mega Minion umřel, takže nedal žádný hity, to je škoda. A momentálně jsme na 7 elixírech a uvidíme, co bude dělat náš oponent. Možná, že je v elixírový výhodě, když už udělal, když tam poslal ty archerky. My pošleme Gianta tady dozadu a uvidíme, co bude náš oponent dělat. Tyhle archerky vepředu mu moc nepomůžou, ale OK. Výhoda pro nás. 3 elixíry. Giant na 8 proti Giantovi na 11, tak jestli tohle prohraju, tak budu teda velká lama. Když mám minipeku, má skoro všechno na 8, koukám. Kromě elitů, tu má snad vyšší level než já, koukám. Měl vlastně na 13. Tak jo, uvidíme, co udělá tady to kombo. Elity se lehce dostali přes tu minipeku, ale on má zase svoje elity. Ale Mega Minion by to měl přežít a teď dá velký damage té taverce. Možná sem dáme zap, aby dal jeden hit navíc. Super. 773 zbývaného taverce. To není zas tak moc. Archerky neudělají vůbec nic. Uvidíme, jestli se rozhodne být agresivní nebo bude v klídku. Uvidíme. Musíme si šetřit hlavně něco proti těm elitům. A navíc má i tu minipeku. Že uvidíme. Ten Executioner naštěstí ten Fireball mysnul,
Půjdeme možná tady elity vpravo. Vyplejtoval si na ně ten nejlepší counter, což je ta minipeka. Elity proti elitům vpravo. Super, tady to vypadá ohromně. Archerky vpravo nic neudělají a vypadá to, že tady ten týpek půjde možná i na 3, ale nechci nic slibovat. Bombra misnul, takže tohle je hodně dobrý pro nás. A možná sem dáme tornádo. Dobrý, pěkný, pěkný, pěkný. Možná půjde i na 3. Super! Tak tohle je další superová hra na začátku sezóny. Je to vždycky lehčí, protože ty dobrý hráči jsou vysoko, protože se jim to resetuje ne na 4000, ale na 4300 nebo 600. A my tady máme volnou dráhu dostat se k ním. Jsme ve třetí bitvě proti Woodbassovi a nemáme moc dobrou starting hand, takže počkáme, co udělá náš oponent. A jinak bych tam hodil elity a bombra. Tak počkáme. OK, přesně tohle jsem se bál. Dobrý. Elity, bomber, uvidíme, co to udělá. Myslím si, že tohle se bál hlavně náš oponent, že mu skantruju rychle tím, že dám něco na druhou stranu. A taky se mi to povedlo. Pěkný. Osamocený golem na pravý straně. Tady asi nechám archerky dát menší damage a radši budu bránit toho golema. Oh, tady budeme potřebovat executionera. Náš Mega Minion bohužel hebne. Skarma možná byla úplně k ničemu. A měl jsem si ji ještě šetřit. A teďka ty elity nám to teda hodně vrátějí. A budu mít co dělat, abych to dohnal. Budu mít teda co dělat. Necháme elity projít. Neměli by dát zase tak velký damage a přesuneme se do counter pushe. Tady vpravo a uvidíme, co udělá tady ten push. Což nemá fireball nebo něco takového. Zapnul mi mýho executionera a toho. Bombra. OK, tato taverka by mohla jít taky dolů. Dobrý, pěkný. Lepůž se vydařil, ale myslím si, že je náš oponent ve velký elixirový výhodě. Uvidíme, jak to půjde. Mega Minion se vrací zpátky k nám, aby zabil toho Knighta, což se mu stejně nepovede. Archerka jde taky dolů a je to 0-0 teďka. Až na to, že my vyhráváme o 900 damage. A uvidíme, co bude dělat náš oponent. OK, dáme asi elity sem. Giantem, tady přivedem ty miniony k tomu executionerovi. Pěkný, to by mělo skladit. Executionerem si zkusíme přitáhnout i ty archerky, když nevíme, jestli to půjde. Dobrý, a on tady se pokouší o poslední jeho naději na výhru. Elity na mý hlavní taverku, což mu rozhodně nevyšlo. A tenhle ten další člověk možná půjde na 3 hvězdy. Uvidíme, jestli to ty elity stihnou. Dáme sem executionera. Myslím teda tornádo, omlouvám se. Dobrý. A elity jsou na věži a myslím si, že tady to bude další člověk na 3 hvězdy. Úžasný, good game. Dneska se mi teda hodně daří. Je to podle mě tím začátkem sezóny. OK, 4087. Myslím si, že máme čas ještě na jednu bitvu, takže jdem do poslední bitvy, uvidíme, jak se vydaří ta. Je to opět nějaký Číňan nebo Japonec, co já vím. A tyhle ty týpci většinou bývají docela těžký. Zvlášť, když je to level 12, takže to bude nějaký ostřílený hráč a koukám, že má na max goblin hatku. No tak to bude zajímavá bitva tohle. Asi pomůžeme Giantovi Mega Minionem. Oh. Tornádo a Zap by mohli vyřídit toho draka. Oh, tohle naštěstí byl v range té taverky. Inferno Drak, teď jsem chtěl říct, že se bojím Fireballu. Naštěstí nestrefil toho Mega Miniona a ten jedenáctkový Giant bude dávat velký damage té jeho taverce. A když mu pomůže ještě ten Mega Minion, super. Tahle taverka by mohla jít dolů. Pěkný. Neboj se, pro elity tady mám counter. Myslel se, že jsem na nule, ale to se teda hodně zmýlil. Pomůžeme tady Mega Minionem, ale chci, aby se obě taverky nejdřív zaměřily na elity. Dobrý. A třeba ten Mega Minion se stihne ještě zaměřit na tu taverku. Pěkný, solidní damage. A tady budeme potřebovat Gianta. Asi ho nestihnem.
A dobrý, aspoň se ten princ přeměří, Giant sice umře, ale to nevadí. Díky tomu zabijem toho prince. Tady by neměl nic udělat, ten Inferno drak. Zaměří se tady na našeho bombra. A mezi tím by ho naše taverka měla dostat tak nízko na životech, že by neměl dát žádný velký damage. OK. Něco přeci jen dal, Freeze je moc pozdě na to, aby to zachránil a musím mu tady dát teda Cryface za to. To asi zaslouží. OK, dáme Executionera zase dozadu a uvidíme. Oh, další maxnutá hadka. Tak tohle je zajímavý týpek. Pěkný gemař, ale zjevně mu to noc nejde dneska. Oh, a tady myslím si, že jsme ve velký elixirový výhodě. Jo, hadka možná nestihne spawnout další barbary. Stihla to na poslední chvíli. Tornádo bylo hloupý. Ale pomohlo nám dát trošku větší damage a zabít ty elity. A bomber dá 300 damage jedním hitem, pokud se dostane k té věži. Oh, dokonce 400 damage. Tak to je úžasný. A oh, tak tohle bylo dobrý. Od něho tenhle freeze. Lepší než ten minulej. Uvidíme, co udělají ty elity s tou skarmou. Snad zničejí tu jeho hadku. Aspoň něco, máme to na jeden zap. Takže pěkný. Klidně ho tam můžeme hodit, myslím si, že už nám tady nic nebrání. Giant na obranu. Protihráč už nemá šanci to vyhrát v žádném případě. A tohle byla zase další dobrá hra, good game, well played. Pěkný. Dneska se nám teda velice dařilo. 4 výhry v řadě, to se jen tak nevidí u mě. 4119 s tímhle deckem, pokud byste ho chtěli zkusit, nepotřebujete žádný legendárky, prostě úžasný deck, ale samozřejmě taky mám tady 2 maxové karty, kde na 12 a epiky taky docela na vysokém levelu, takže je to hodně o levelech. Tak jo, tohle bude všechno z dnešního videa, já doufám, že se vám líbilo, mě teda strašně moc, protože 4 výhry v řadě, koho by to nepotěšilo, navíc Giant Tamax, to je úžasná věc. Každopádně, pokud se vám video líbilo, dejte dole like nebo odběr a pokud chcete, můžete napsat nějaký komentář a zhodnotit třeba tohle video. Každopádně, tohle bude opravdu všechno a uvidíme se někdy příště.